Dobrý den, sledujete 3. srpnový díl Expresu města Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. Vedení Hradce Králové se zatím nedomluvilo s firmami Bolt a Lime na provozu sdílených elektrokoloběžek ve městě. Důvodem jsou podmínky, které radnice po provozovatelích požaduje. Válející se koloběžky na silnici, chodníku nebo trávě byly problémem loňského léta. Magistrát se proto rozhodl firmám nastolit podmínky pro jejich provozování na území města. Dojde k vytýčení míst, kde mohou koloběžky parkovat, a my řešíme pouze to, když se koloběžka jako objeví někde na jiných místech. Tam má koloběžková firma nějaký čas zareagovat. Pokud nezareaguje, pak to musí na náklady města udělat město, ale ty náklady, tak chceme po těch koloběžkových firmách. Firma Bolt přiznává prodlevu v uklízení špatně odložených strojů, ke které minulý rok docházelo. I přesto se jí ale podmínky ze strany města nelíbí. Aby to jako sbírali, nakládali někam do aut a sváželi, mi přijde jako i navíc práce, jak pro ně, tak pro nás. Takže myslím, že dohodnout se jako s městem, že v momentě, kdy se třeba budou dělat takové úklidové práce, že nám dají vědět dopředu a my zajistíme, aby tam v tu chvíli jel zaměstnanec a tak uklidil, to se určitě taky dá udělat, ale takhle město s náma nejednalo, oni si napsali jiné podmínky. Zatím to tedy na dohodu mezi oběma stranami nevypadá. Firma probírá podmínky s právníky, magistrát z nich za žádnou cenu nechce slevit. Velká stavební akce se v těchto dnech rozjíždí na ZŠU Úprkova v Hradci Králové. Stavbaři během necelého roku přistaví na jednu z budov další podlaží. Na něm bude zelená střecha. Do nového patra škola umístí učebny. K ním také nově povede bezbariérový výtah. Město za práce zaplatí 56 milionů korun. Součástí je také zateplení objektu. Novou fazónu dostanou i stávající učebny. Žáci se dočasně přesunou do prostor bývalé školy v Lipkách. Během prvního dne požádali lidé o jednorázový 5000 příspěvek pro zhruba 211 000 dětí. Celkově by podle odhadů bylo možné čerpat pomoc pro 1 600 000 dětí. Z tohoto počtu necelému 250 000 přijdou peníze automaticky v rámci přídavků. Aplikace pro podávání žádostí se na začátku potýkala s výpadky. Lidé ale mohou o příspěvek požádat třeba prostřednictvím checkpointu. Tam stačí vzít kromě dokladů k prokázání totožnosti osobní údaje partnera, pokud žadatel není osamělým rodičem, osobní údaje dítěte a doplnit kontakty, doručovací adresu a číslo bankovního účtu. Téměř po celém městě jsou rozmístěny kamery, které přispívají ke zvýšení bezpečnosti na veřejných prostranstvích. Další teď mají přibýt v Sukových sadech. Je to přání občanů, aby tato část města byla lépe monitorována a aby policie, jak městská, tak státní, mohla v případě nějakých přestupků rychleji zasáhnout. Městská policie v současné době prostřednictvím kamerového monitorovacího systému sleduje v Hradci Králové 52 míst. Nejednou se nám stalo, že díky tomu máme i důkazní materiál, který slouží nám, přestupkové komisi nebo i policii České republiky k usvědčení pachatelů. V Sukových sadech budou strážníkům podobným způsobem pomáhat udržovat veřejný pořádek 4 nové kamery. Celý systém by měl být instalován do konce listopadu a došlo by tak k výraznému posílení kamerového systému v našem městě. Kamery do Sukových sadů město zafinancuje z větší části skrze dotace z Ministerstva vnitra České republiky. Městské kase je na jejich pořízení vyhrazeno téměř 500 000 korun. Patrik Andejsek, televize V1. Z dnešního Expresu je to vše. Přeji klidné letní dny a příští týden opět na viděnou.